Takže dobrý den, dámy a pánové, já vás vítám u našeho videa, mé jméno je Kaskadér a toto je opět zase hra jména Amnézia, pád do temnoty. Konečně po dlouhé době nějaký pořádný video a na začátku bych se přiznal, že jsem se nevěděl, co mám dělat a koukal jsem se, co mám udělat, přiznávám se, když to je to jako celkem není moc fair, ale OK. Na tom skladu jsem už několikrát říkal, že tam nechci jít, ale bohužel tam musím jít. Protože tam je další barel, kde by měla být druhá část tekutiny. A vlastně, když to smícháme dohromady, tak už máme tu výbušninu, se kterou prostě vyhodím popy větší na tu blbost. V minulém díle tady byl Grunt, který už tady není. Byl tu si mu pytel, kde sadlo? Barel! Kravice, nic. Král. Poš krávu, a už dobrý. Ano, jsem to říkal. Primární. Bum, a už to jde. Nyní to vemu. A je to. Wow. Ne. Ten zvuk se mi nelíbil. No co, kašlu na to. Tak umřu, to se dá jako. To se jiného stane nic. OK, já mám už shooter. Aha. Víte, prvně musel doletět ten shooter. Já co, já vás kašlu. Aha! Wow! Yippee-yay! Jsem tady. Musím pytel. Do nic. Vzpomínka, paráda. Části stroje, hurá! Jdi ode mě pryč. Tak fajn, já jdu. Já se klidně vrátím. A nebůl ženská furt. Nervozňuje mě to. Koberec! Koberec, ten mě bez tak se zachrání, už to vidím. Hello! Vzpomínka další. Moc tě žádám, prosím, neubližuj mi. Au! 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 To mohlo bolet. OK. Nic tady není, nic tady není, tady něco je. JA! NE! Co to je? Ne. No to můžeme se ten koberec. Oh, papír. Ne. Já jsem tam nechal koberec. Je tady někdo? Haló?
Já už jsem komarec. Halo? Ah! Je tam! Já to viděl, já to tučil. Ah, koberec! To po ty zmetku. Hello? Chytej! Pryč, pryč! Poznámka neházet koberce po zombíkách. Nechoď sem. Jdi pryč. Nic jsem ti neudělal. Já ho slyším. On je vedle. Kolik mám oleje? Málo. Je tam! Já se bojím. Jdi pryč. Jdi pryč. Kde mě necháš? Haló? Kamaráde? My friend? Řekni, že jsi pryč. Je tam! Uteč. Už se nevracej, proč tam furt běžeš? Já tady prostě budu, já tady klidně budu tak dlouho, dokud nepřijede nějaká pomoc a prostě nezachrání mě. Já tam už nechci jít. Já tam prostě nepůjdu. Jo, já si můžu kouknout, co jsem to dostal. Vzdušný okruh, napájecí tyč a tohle bude to odpařovací tyč. Bolí tě hlava a ruce se ti třesou. Váš kravonců a modřin. Ti říkám, jestli tady budeš, tak uvidíš. Haló? Nikdo? A teď už na to kašlu, já to prostě proběhnu. Jakže bych se zbláznit měl? Haló? Nikdo? Zavřít za sebou. Koberec! Zahodím. Ne, já tam prostě nejdu. Já to tady prostě musím pořádně prohledat, abych tady něco nezapomněl, protože já se dneska už fakt vracet nechcu. Křesadlo. A běž! Utíkej, foriste! Olej! Záchrana! Chleba? Mám chleba! Naší chleba. Prasata. Cho! Vá.
Aha, takže... Mám hlad? Kašu na to. S Bohem. S Bohem, kamarádi. Pryč, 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 utíkej, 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 utíkej. Utíkej, utíkej, utíkej! Pryč, pryč. Pryč, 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 pryč. Pryč, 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 pryč! Utíkej, utíkej! Nechoď sem. Proč se všechno třese? Co třesu já? Já už nechci. Petrolej. Ale já tam prostě budu muset jít. Překonám svůj strach a jdu tam. Nejdu, protože mám pohled tak zhulený. Kamaráde. Dobré vědět. A běž! Utíkej! Nevolíš, že se nezdavuj se, kašu na všechno! Pryč z toho do pekla! Neře, neře! Jo! Jo, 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 jo! Jo, ani nevíte, jak jsem rád, že jsem už pryč odsud. Na... Nic tady nebude. Co? Krev? A! Co je? Tady nebylo. Tak vidím, že se to zpátky už není asi. To tady nebylo. Slyším zombíka. A to se mi ani trošku nelíbí. Hello? Rychle do strojovny. A mrknu se. Haló? A tady bez tak zase nikdo nebude. Kašlu na to. Dobrý, mám 3 tyčky, takže tyčky už mám. Stačí nastavit páky. A ty páky fakt nevím, jak nastavit. Tak. Brouk. Zapomni ten brouk. Dolů veš! Dolů! Nemám rád brouky. OK. Tady to je. Doufám, že je to správně. Je to správně? To zkusím vyměnit. Se do deníku. Úkoly. No, to ne, poznámky. To nebude ono. To už mám. Já jsem vůl. No tak to už je jasný. Já jsem vůl. Trojvrstva, no. Tak. Vzdušný okruh.
čtyřfázová. No, co říkám. Jen trochu zapojit mozek, kdo chce. A slyším zvuky, který bych slyšet nechtěl. A popravdě se jich celkem bojím. A teď ty páky, a to bude fakt boj. Takže to vidím tak, že dám deník, poznámky. Instrukce výtahu a ty páky to nějak musí. Srovnejte páky tak, aby správné množství tlaku dostalo dovnitř komory. Merky by měly být nahoře 8 a dole 8. Nahoře 8 a dole 8. Tak? Ne? Zapřemýšlej trochu. Zas ty zvuky. Tak? Tak? Ne? Proč ne? No tak. Ještě jedno. Nahoře 8 a dole 8. A to je... Zapřemýšlej trochu, nahoře 8 a dole 8. Řízní číslice. Je to voděníček. Jo. 1, 2, 3, 4, 5, 6, tak. Pak máme 6. 6 pak. A... páky by nějak měly jít, tak samozřejmě by měly jít, ale tak a někdo? Ne. Ach jo, ty páky, to je boj. Takže ještě jednou deník, poznámky, instrukce výtahu. Fajn. Opravdu to chce pouze jenom přemýšlet, protože tohle to prostě musí jít nějak. Nahoře 8 a dole 8. Já jsem fakt v koncích, to je normálně. A jestli jdu se pílat dolů, jestli tam něco nepřibylo. A! Ne! Co to bylo? Fuj. Kja, fuj, blé, fuj, slepí se, fuj. Hello? Já na to už fakt nemám normálně. Pára všude. Já jdu zkusit, jestli to jde zapnout. To jde zapnout. Více oprav, než se spustí. Takže furt musí to nějak s těma pákama. Takže. Co tam vrátíme? A půjdeme tam prostě tak dlouho, dokud ty páky nějak nesprovozníme. Je to možná nuda, ale já vím, prostě bez těch pák se nehná. Takže nahoře 8 a dole 8. Takže buď to jsem fakt vůl, nebo já fakt prostě nevím. Tak, nahoře 8 a dole 8. No tak.
Já zkusím dát tuhle nahoru a tuhle dolů. Yes! Bomba! Já jsem borec. Takže bomba, to jsem fakt šťastný, teďka jako, že jsem na to přišel. Něco pozitivního. A jdeme zapnout výtah. A to zase pojedeme úplně někam do prči, kde to bude 10x horší. Říkám ti, že to zapnout bude. Yes! Yes, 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 yes. Wow! Ne, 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 fuj! Velký jebák. No má... Mě by fakt zajímalo, co v tom sklepě mají, ty já... Godzilla nebo... Au! Jebáky bolí. Mě fakt zajímalo, co v tom... Jako co v tom podzemí má nějakou, nějakou Godzillu nebo nějaký dinosaura, dinosaura nebo já nevím, prostě. A! Pochopil jsem, že si zlobíš, ale... Výtah. Výtah. A co nechci? A já tam nepojedu. Na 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 na. Ne, už jsme tady, už jsme tady. Ne, už tady nejsme. Nezasínej. Nezasínej. Kamaráde, kamaráde, nezasínej, nezasínej, nezasínej. Ah. Zajdu se mi výtah. Dojte vyprošťovací službu, ne, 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 ne. Víte, jsem utrhl. Jo. Dobře. Teď se stalo co? Dobře. Byl se mnou výtah. Očividně někdo nechce, abych se dostal dál. A popravdě, já se taky nechci dostat dál. Já už bych to ten lidi skončil, aby se otočil a prostě šel zpátky. Zavěr kriminálníci. Takže věznice? Ne. Nechcu, no prostě nechcu, co to je, jo. A, lagy? A, už ne, dobrý. Tak. A co tady odkryju? Odkryju to tady trochu, a zase lagy, pane bože. Proč se to tak laguje? Okay. Tak. Jsem Herkules. Ještě tady ten... Tady tu nesmyslnost. A jdeme... A! Co to je? Ne. Já nemám... Já nemám olej. Nemám olej. Já nic nevidím. Já vidím tmu.
Ne! Mám šuter! A tím šutrem jsem ohrodil další šuter. Ty pryč! Nechtěvej! Ty jsi tlustej, ošklivej! Na! Au! Au! Nechtěvej, utíkaj, budeš dál, nezastavuj se, ty opičáku! Na! Já nevím, kam mám jít, kam mám jít, kam mám jít! Au! Takže dámy a pánové, já se s vámi tímto loučím a těšte se na další díl. Takže čaute.